kobílek, mama ve smažení, babice za uteku, dědeško za uteku, a tobě zajíku taky uteku. A jo, a to hledá, a bula se dá, lese, jak někdo plavíčky, jak mu to šlo, a najednou se proti němu zjeví skřový vlk. Ty nechcíš, já ti zaspívám. Jako blížek, oblížek, nama své smažení. Babice se utekl, dědeškoj se utekl, zajíškoj se utekl a tobě vlku taky uteču. No jo, a už se komladám, jde pak blížek. Přes pařiny, přes pařeci, přes větvičky, přes blůvčí. Ale za chvíli ho čekalo překvapení. Paní učitelko, my máme kolečko. Já tě pět, ty mi nesmíš, já tě zaspívám. Jako blížek, koblížek, znamená své smažení. Babice se utekl, dědeško jsem utekl, zajíško jsem utekl, vlkovi jsem utekl, a tobě medvěde taky utekl. A utek, a koulal se, a koulal se, pěkně se utekl. Jako blížek, a chrámská liška, koblížka snědla, já.